tady můžeš z vody. Jo, jo. Ale bacha, moment. Prosím tě, jo. Opatrně, Bigge. To je blázen. A jo, já nemám na sobě boty. No jo, no, hele, zkusil jsi to. To mi jak se nedošlo. Já jsem byl za to, že mám na sobě feather falling boty, nevadí. Pohodě, ono to chce mít právě furt kýblík nebo perlu, anebo boty, jak říkáš, no. Rip totem.